Takže čaute lidi a dneska jdeme chytat s Radkem. Doufám, že se vám video líbilo, které jsem včera dal večer, jak jsem přišel, tak jsem ho tam dal. A ještě se mi to nějak 2 hodiny editovalo, takže jako moc jsem to sestříhal a všechno dohromady. Takže doufám, že se vám to líbilo a chytil jsem včera dobrou rybu. Jo? A já si budu dělat povolenku, taťka mi udělá povolenku, půjdu do Medibedi tady v Krnově. A tady je se mnou Radek. Nazdar. A my teda jdeme. Jak tam budeme u řeky, tak vás úplně zavoláme, prostě se ozveme, jo? Půjďte. Ježiš, já jsem zase zapomněl, kde se to... Tak a my jsme tam přišli a prostě jsem to tam dal a Radek začal točit, takže... Takže prostě jsem to tam dal a... A vytáhl jsem rybu, že? Jako, já jsem to tam dal a nechal jsem to tam asi 10-15 minut jsem to 5krát prohodil a chvilku jsem počkal a potom tam byly ryby, tak jsem to tam dal a prostě jsem něco tahal, že? Se to tam zakouslo, jako ta ryba ťapla. Ten rohlík vyskočil a já jsem mi to přímo tady do dolní čelisti té ryby jsem to dal, jako si to zapichlo, jak jsem škubnul. No a potom jsem to tahal a říkám Radkovi, jak to natočí a on to natáčel. On to začal natáčet a prostě jsme vytáhli tu rybu, takže vám to teďka ukážem, takže těžte se. Pánové, zdravím vás, je tady jsem Adam. Čau. A dneska jsme na rybách, už to tu má rozložené, Adam to už má i nadhozené a všechno. Takže... Jsem tady dneska na rybách, Adam už to má tady nadhozené všechno. Teď to tady proležela kámo ryba, dobrý, jo? Jo. Tak my to tady stopneme a my se uvidíme až... něco třeba chytneme. Takže se zatím s vámi loučíme a čau. Kamu, ne, fakt. Kamu. Kamu. Fakt jo. Já musím tady. Dobrý, už je mrtvá. Jo. Fakt. Kamu, fuj. Cože, taky zaba. Taká huba, vole. Ten háček. Položit to kámo, natočíme tady, teda i pytlačka. Kámo, dívejte. Kámo, co to je? To je za rybu, hej. Asi to, bude asi ten. Jak se to nevím teďka. A už jako úplně mrtvá, jo? Krtica, no, já jsem ji praštil pořádně. Dívej, tady se mi to rozlomil. Ukáž, počkej, dej to tam. Kámo, tady to natoč, hej, rozevři to tam, tu hubu. A takhle to vypadá uvnitř ryby. My budeme kuchat u mě na zahradě, tak vám to ještě ukážeme. Dívej, a tady mám na ten zobák, jako to břicha. Jak tam to tlačí se, to břicha. A prostě nějak tak, no. Zkusí až ty do vody, jestli se třeba oživí. Ale kámo! No až ještě žila, hej. Kámo. Jako ta ryba, jako kámo, zkusí až ty do vody. Ne, jako, ne jako tady, jako normálně polož, aby lidi, jako... WTF, a i hlavu jí tam ponáš. Zkus je třeba pustit. Tam za tebou je ten pytel. Za tebou je ten pytel, podej mi ho. Hej! Za tebou je ten pytel, podej mi ho, a nehraj si na mě. Zajmu tu s ním zahajbanou. Takže... Dej mi panové... Kurva, tam byla je mokrý, ale tohle dělá to tady určitě. Máme to teda jako natočené, zdokumentované. No a teďka to, my to vypneme a natočíme tohle video u naší zahradě. No spíš žádám, já už to nebudu. Cože? A my zajdeme ještě někam? Kam? Já to vykuchám, podívej se na třeba, ono to má dobré. Ne. Já se asi s vámi loučím, nevím, ještě se rozhodnu. Každopádně my tady toho video vypneme
a pak natočíme další k tomu úsek, jakože tohle video vypneme a natočíme k tomu další. Jak, ano, jak to Adam bude kuchat, já už tam asi nebudu, nevím, možná tam budu, ale ještě teďka někam zajdeme, takže tahle část, pak bude prostřední část, to bude teďka, kam někam zajdeme, nevím, ještě by se někam mohli zajít. A poslední čas bude, jak to Adam bude kuchat, to už já tam nebudu určitě, protože to já budu už doma. Já nejím, kámo, hej. Kámo, já nevím, když tak tam, já nevím, jestli tam budu, kdyby jo, tak vám dá o to, Adam o tom vědět. Každopádně já se s vámi loučím, mým jménem Radek a Adam svým jménem. Adam. Takže zatím čau. Tak já už jsem doma a... prostě já jsem to chtěl to vykuchat, ale jsem to nechtěl dávat zrovna na to YouTube. Po některým slabým povahám by se to nelíbilo, takže jsem to tam nedal, už to mám vykuchané a jako tady to je, tam pytli. Jo. A dal jsem to teda, mám celá mi to upeče a se těším, až budu mít tu povalenku a budu to budu pořádně chytat a nebudu muset pytlačit. Strachovat se. Prostě já bych to jinak nedělal jako pytlačení, ale mě to strašně moc baví. Tady mám jednu pytlačku, tady druhou. Mě to strašně moc baví a prostě to riskuju. Jako. Ale teďka mě teďka přihlásí do toho kroužku a já už prostě nebudu pytlačit a budu se snažit si udělat povolenku, takže příští týden už nebudu pytlačit. Já už s tím skončím. Mě už to nebaví prostě tlačit na černo, jako chytat ryby na černo, bez povolení. Některé rybáře, co to mají zaplacené, to musí hodně naštvat, takže já to chápu a s tímhle videem se rozloučím a mějte se, dejte odběr, dejte lajkos a čau.